Tada, taxi mi tady cože? Tada, Sábisu, pardon, já jsem to řekl obě. No to, vy tomu nerozumíte, ale tak jako Honza Kalous. З цієї причини я голосую за Honzu Kalouska. Pardon. Preto chcelo by to ju rozšíriť. Môžem od znova, prosím. A znova. Preto je treba, dobre, od znova, takže znova. Preto volte Honzu Kalouska. Finalmente a Praga abbiamo una stella Michelin. A už jsem to zapomněl. Finalmente, sorry, la gente inizia ad amare la cucina italiana, te messicano. La gente inizia ad amare e per questo potremmo organizzare più manifestazioni culturali, cultura culinaria, jsem šel do kultury. Phố tôi yêu thích, hãy để Praha Praha là nơi tôi yêu thích. Hãy để Praha sorry. Und noch einige, zapomeneme, ein paar, more modern architecture, like Kaplický's, I fucked that up, sorry, do it one more time. Chodím ulicí a proto vím, ne, tam je jinak, tam v Praze žije celý svět, pardon. Přijďte k volbám, tak přijďte k volbám, sorry. Tak přijďte k volbám. Pardon.